O tomto víkendu má Hetliga na programu 9. kolo a Mladá Boleslav jede do Jablonce. Vítejte u Bolka TV. Tak hrál jsem tam, když jsem byl malý 2 roky, takže k tomu mám nějaký vztah taky trochu. No a ofenzivní mužstvo, který hrajou hodně útočný fotbal a teď se jim to daří a dávají dost gólu. Musíme si přiznat, že Jablonec si na tom teď líp než my. Naposledy vyhrál na Bohemce. Tak vyhráli na hodně těžký půdě, že jo, na Bohemce, tam to určitě není lehký, kdežto my jsme teďka prohráli, takže to určitě může být i pro ně malinká výhoda a daří se jim, dávají góly, jak už jsem říkal. No a jsou hlavně před náma, takže budou určitě v nějaký lepší pohodě a my tam musíme vyhrát. My jsme doma prohráli s Plzní. Nepovedený, že jo, nedařilo se nám. I když jsme měli dost šancí, tak jsme jich dost dostali. Když jsme vedli, tak se nám bude hrát úplně jinak a to se nám bohužel nestalo. A pak jsme po našich chybách, kdy jsme neobsadili hráče ve vápně, dostali 2 góly. Asi, že s minima dokážou vytěžit maximum a pak, když dobře začnou, tak si to dokážou pohlídat. Do Jablonce se vrátil Tecl, ale to asi nebude jediný, na koho si budeme muset dát pozor. Tak to určitě ne, oni mají hodně ofenzivní mužstvo, hodně kvalitní a Standovi se teďka daří a dává góly a určitě si jako na něj budeme muset dát pozor, ale nesmíme zapomínat na ostatní hráče. Jaký čekáš zápas? Tak hodně těžký, určitě to bude bojovný, musíme podat víc bojovný výkon, než jsme podali teďka a pokusit se co nejvíc eliminovat ty ofenzivní hráče a pokusit se dát co nejvíc gólů. Jablonec Boleslav už v neděli 1. října od 17 hodin na Jablonecké Střelnici. Všechny informace vám přineseme na našich webových stránkách a sociálních sítích.